Tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u druhého dílu mého druhého světa. Vůbec jsem nehrál od včerejška za kamerou, a dneska máme teda 1.7. úterý a máme 8:45 ráno, tak já si pouštím stopky, stopky běží a můžeme začít hrát. Takže co bych v dnešním díle chtěl udělat, takže dneska bych chtěl udělat, vidím, že nemám skoro žádný kol, všechno je v peci, takže půjdu tady nahoru, tamhle nějaký naleziště a to. Půjdu tady do těch kopců a budu hledat kou. Udělám si torčky a potom půjdu ještě asi těžit nějaký železo, že ho moc nemám. Jak jsem si udělal minulé brnění, tak toho železa moc nemám. Tak jo. A jinak včera večer jsem potom ještě nahrál díl gameplay budovy, který mám zrenderovaný a dneska odpoledne ho vydám, takže se na ní můžete těšit. A v tuhle dobu, co koukáte na tohle video, tak už jsem ho dávno vydal, takže je dobrý. To by jsem řekl. No. Co ještě? 12 uhlí už máme, takže to je taky v pohodě. A jdeme hledat další náziště. Taky nám pořád běží, to je dobrý. No to je taky se nabít už to, on se nevidí. Zase. Parkour. Budu trénovat teďka, protože tady potom chci zahrát ještě nervuju se zase po dlouhé době, to jsem taky dlouho nehrál. Určitě bude nervuju se dneska. No, a to už všechno jde, až tady to, až tady to budete koukat, jak už všechno bude vydaný, takže. Hop, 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 tady jsem viděl uhlí, kudy jsem vypadal do uhlí. A zapomněl jsem potrénoval parku. Víš, trošku s čítama, ale to je jedno. Já jsem na vrcholku, můžu říkat, já to tady vypadá. To vypadá trošku idylicky tady to. Ježišmarja, co? Momentík. Tak jo, dobrý, jsem zpátky a můžeme tam pokračovat. Můžeme třináct kovů, nějaký kameny, ale tam ne. Chci vzmu ten kámen. Tak jo. Jinak ještě jsem se nečetl komentáře k tomu včerejšímu dílu, takže na to nemůžu vůbec reagovat, nebo to. Takže ještě o tom mluvit nemůžu, ale prostě ještě tak teďka přečtu, až dotočím tady ten díl, než začnu točit nervuju se. Tentokrát to bude mapa od Minecraft Ostravsky a bude to speciální mapa, kterou mi poslal kámoš, takže moc děkuju. A říkal jsem mi sice, že to nemusím točit, ale mně to přijde férový. Když se s tím dělá a prý se s tím dělá docela dlouho, tak uvidíme. A to tam budu točit za odměnu. A já jsem ti to nějak zkusil oplatit. Já určitě tam zase bude spousta nervů, protože já už jsem nervů se nehrál už mrtě dlouho. Takže vůbec nechci vidět, jak to bude vypadat ten můj parkour skill zase. Ale zase to musím nějak začít. Tak jo. Vidíme ještě tady to uhlí a to nám pomalu bude stačit, budeme mi dost tak torčí. Uděláme si pak ještě jeden krumpáč pro jistotu do zásoby a půjdu do nějaký ty jeskyně, viděl jsem jich tady teďka dost. Než jsem začal točit, jak jsem se tady nějak trošku obhlídnul a je tady těch jeskyní dost ještě. Vlastně třeba teďka jsem zrovna v jedný. Co tam je dole? Tu nevidí tma. Tu nevidí tma. Takže už ještě vytěží tamhle tu. A ne, už půjdu. Sugar cane, ten si zasadím teďka. Potom si teďka skočím. Hop. Mhm. Dobře, tohle byl hodně nervy potom. A co, to bude jako na začátku, každý nějak začíná. Ten problém, že já už jsem začal, je. Ale co? To tady je ovcí? Kudy já mám nějaký ovcosvět, nebo to říct. No, on tady je dost ovcí. Je. V jeskyni je tady fakt dost, tak se bude dobře prozkoumávat. Máme vesnička idiotická. To vypadá zajímavě ty dvě díry symetrický tady. To je symetrický 2x2. Vypadá zajímavě. Moment, asi posunu trošku blíž mikrofon. Dobrý. Tak. Vrátíme se domů. Dělám si torčky, zasadím bambus, nebo zatím já mu uklidím.
Nebo se budu ještě. Ne, dneska se jde do jeskyně, dneska potřebuji materie. Pak se vypadá, může začít něco stavět. Tyčky. 4, takže ještě nějaký výzpy jde. Dobře, to bude stačit snad. Tak se natěžíme. A dobře, myslím si nějaký co mohu dělat. Já už nemám dřevo. Dobře, vezmu tyhle ty tyčky. Dělám si ten jeden krumpáč, takže tyčky jsou v pečicích. Ještě koukám, si budu se jí koukat pár stromů. Tohle máme. Jo, tady jako a co to vlastně bude, to je sípka. Tak. Dost. A paroste. Tak, a muž mám zasazený. Vypadá jsem celá, mě jednou věru stejně do podzemí. No za tím uprdíme, to se bude jaký časem hodit samozřejmě. Co ještě potřebuju? Vodu mám. Dobře, ho jsem chtěl. Kácíme tady pár stromů. Tady těch normálních asi. Tady břízu. To je jedno vidíka, břízu máme tamhle za vesnicí dost. Díky tomu břízovému lesu. Jo, mám připravený pěkný design na baráček, bude to mnohem lepší než ten předchozí, takže doufám, že se vám bude líbit. Mně se ta v tom kreativu hodně líbí. A budu na to potřebovat ty dva druhy dřeva. To bude to dřevěný baráček. A teda, pak se mi mrtě líbí ten baráček. A budu na to potřebovat právě ty dva druhy dřeva. To tmavý, to smrtový, z té tajgy a ty břízy. Břízy na podlahu a smrk na zbytek. No, dřevo. Jsem si měl dělat dřeva moc. To by se bylo akorát ty břízy. To normální uklidní. A ještě se teďka možná vyspění. Normálně uklidit. Vyspat se. A já jdeme do jeskyně. Který půjdu asi někde tady po výšli vesnice, když to chtěl nejdřív pořádně odsvítit. PSK jsou dobrý, dneska to nějak nelaguje, což je nádherný. To jsem někdo myslím dělal hezky nějakou. Tady je zvírko jenom. Já jsem pak myslím někdo dělal hezky. To je jaký jenom zvírko. Teď ti zvírek nějak moc. Já už kasel je PS Papo ne. Já jsem jenom nevím zpět. Zkusím mám to snížit render distance. No to mám mám i dal jsem. No dobrý, už to je v pohodě. Už to jde. A jdu tady nějaký jeskyně, co jsem teďka teď chvíli viděl. Kde to mám? Kde je ta jeskyně nějaká? Stavu. Já mám sebou to uhlí kurňa. Chci ho udělat těžit. Čo beru co jde? Jdeme třeba sem. Tady se svítí, aha. Dlouhá hezky je. A já bych mohl tady ještě vede bez té doby. Železo samozřejmě bereme. To je na začátku. A uhlí pod tím. Tak jo. Kupeme, kupeme. Ne, tady to uhlím. Tak nevím, proč jsem si ho sebou bral. Teďka pomalu budu mít ještě víc než tím. Předtím jsem nějak 30, tak se hlavně kvůli bude teďka. No, 52 kousek, ale... I to stačí už na torčky.
centra, je vytěžím železo. To i když to tady končí, aspoň se nestratím jen tak, když se určitě ztratí ty další. Dobrý, je to. A nevím, na té druhé, kde se určitě ztratí, když tady uhlí. Takže mě to bude hodit, tady to vypadá teďka. V začátku se to bude hodit každý kous. Pokud to dneska dobře půjde ten čas, kolik máme 10 minut už ale, tak uvidím jak to budu stíhat, ale možná dneska už začneme první branch mining, si aspoň vykopeme zase tu chodbu dolů na tu úroveň 10 nebo 11. Uvidíme jak to dneska půjde ten čas. Mí ta houba nějaká malá? Já myslím, že ty houby jsou větší, nebo to je takhle pořád. Dobře, čili jeskyni máme hotovou. Čili tohle máme. Jdeme na další. Vám to stačí, máme jenom 17 zálež, jo? Já to nevím, že spěšný. Jdeme jeskyni. Dejte mi jeskyni, já chci jeskyni. Tak jo. Jeskyni, jeskyni. Vypadá zajímavé, tak ten vodopád tady u toho. Vypadá má v podstatě stejný tvar jako ten kopec. Jeskyní, kůň, já jsem tady předtím viděl asi 5. Tak kde jsou tyčka? Našel jsem tady tudy. A mě to jako by jsem měl ten bambus. Tak. Šup. Dělej. Jeskyní. Jak jsem šel, s tím malinko tam a tím směrem. Tady to? Já tady jsem byl? Aha. Jsou tady ty díry vlastně. Kurňa, nerikejte. Já zkusím jít tam do těch hor, jestli ještě najdu. Zkusím jít tam, jak to vedlo do té hloubky. Možná povede i do branch miningu, čili to potom moci využít. K tomu branch miningu. To povede na tu dobrou úroveň, tak jsem chtěl už říct. Parkour, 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 tady. Tady byla ta díra. Já jsem vůbec těžil to uhlí. Tady vím, že se skákal nahoru, si pamatuju. Tak jsem šel někudy. Kudy myslím. Dobře, nebo jo? Jo, tady je myslím ta díra dolů. A jasně, to je ona. Jdeme to rozkovat. Teďka tamhle? Ne! Novou kameru, to jsem nevšiml ti. Tak jo. Dobrý. Tak jo, hop. Tak jo, to bychom měli. Jedeme, iron. Já tady toho je, co je tam to dva? Za to? Nebo iron? Asi iron ještě. To bych chtěl moc, bych tam viděl za to. Ježišmarja! Ne! Díky bohu za tu vodu. Ježiš. Ale tohle je bár dobře. Jo, já potřebuji nahoru ještě. Že tam neskončil. A díky vám za tu vodu, už bych umřel, ta voda by to stekla dáme do lávy, je to úplně jasný. A za to redstone vidím. A teďka nevidím momentálně nic. Toč, kam můžu dát točky? To je dobrý, až jsme na kouhle trhnu. Já bych taky rovnou stěží. Tady skopeme do to se na tomto menu. Jsem to ochvědnul, pane bože. Nic, nic se nahoru.
dobrý, tady už je pevná půda pod nohama. Když si to bylo tady. Tak bych měl plošinu. Možná šel hluko pohled celé, no jak se to mluvit. Fakt díky bohu za tu vodu, ježišmarja. Nevejte jí vody, jen tak. Už se zase nervuju, už se zase nervuju. Tady je tam všechno? Ještě tady nahoře. Samozřejmě pravidelně osvětlovace, tady. Nic, ne? Má to líp. Tak budeme potřebovat osvětlení na motorku, zase předbíhám do 60 dílů dopředu, ale tak se každá točka bude hodit, tak bude svítit. Kameny se beru, vždycky ještě potřebovat asi. Jdem na vykopání se zase nahoru. Jaký jsem tady teda úrovni? Hajdola. F3? 14! Tak by diamanty už pomalu být mohly. Už abych tady to přece jenom potom nevyužil jako základní branchmoment. Tady už jsem určitě na úrovni diamantů. Kde? Berem redstone. To uhlí tam nechám, uhlí už mám přece jenom do. Prozatím. Hop, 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 ale ne, tam si tady pak musím jít tam. Ještě jsem si udělal tolik toček, já kdybych to čekal, že na něco takového nenalazím. Ne, ale to bude mít tady pak i rytě. Nahoru, ale tady musím. Jedna je pryč. A teďka ještě tady druhé. No dobrý. Akorát, to je dobrý. Takže bereme určitě za to. A lapis, že? Pojde do osmičky, budu na enchantování potřebovat lapis. Čili lapis se teďka bude brát každý. Když jsem ho nebral moc, ale teďka ho teďka, co jsem si přečetl vikým, tak ho beru. Teda, redstone je tady dost. Tady jsem. To je 12, takže to by fakt ty diamanty být mohly. Tady byla asi láva, dobrý. Můžu už fakt jistě rozpočím v textavě. No, ale mám stejně radši těžiny, než stavím. Krumpáši na chvilku odejde, čili ještě jsem si udělal ten jeden. Já říkám, jak kdybych to čekal, než mám nechal. Já tady jde obsidian, čili tady mám moc jít potom na jiný na obsidian. Musím žádat, že je to moc běžit trošku systematicky, tak vypadá jsem tam od jedné i druhé. Troška ma nešetřím, není důvod zatím ještě. Že ho máme, druhý i taky. Já, teď to vypadá dobře, další za to. Vysvítit. A jdeme těžit. Ten pláč asi odejde každou chvíli. Tak jo, odpočívej v pokoji, jdeme na další.
Tam jako máme 20 minut, už to budu se pomalu zase ukončit dokonce. A to mě to tady baví, jsme to tolika zažral do toho Minecraftu, jak jsem tak teďka těším. No co, to nebude 20 minutový díl, ale 30 minutový, to myslím, že už nevadí. Ne, rozhodně to vadit nebude. No doufám, že vám taky ne. Tady uhlí. Já, ne. A budeme mi pomalu tak železo. Musím se udělat druhou pec. Tu máme dost, čili to se nebojím. Ještě železo nahoře. Tady se jde podívat. Vypadá tam diamant. Uhy, už nevím, teďka co je nad hlavou. To je ještě nahoře nic. Kdo si dávám torč? Mám tu torč. Redstone. Kdo můžu odkopat? Kdo můžu vykopat? Jeden. Máme 22 minut natočený zhruba. Jej, už se fakt už pomalu ukončit, ale tady tu dám asi na dva pátky. Je ty začátky chci mít na kameru, jak těžím. A učil to nesplnil ta torčka. Mám co. Tu dáme jednoduše. O, pane Mečka. Lapis berem. Je pak bude potřeba potom. Já můžu dost mu na ty enchanty, čili tak budu enchantovat hodně, než získám něco dobrýho, a když ho každý budu potřebovat lapis, no tak to třeba podrá, že teď jsme si myslím, něco udělat. A dobře, vytěžíme jeden pou, ať tam zůstane. Kudy nám budu být tam ty propadliny? Nezlašil tady to a to je nádherný. Je hodně nádherný. Dokončím tady ty torčky, dodělám všechny, co mám teďka u sebe a budu končit. Už to pak protahuju ten tím. No, protahuju ještě. My jsme na 30 minutách. O, oh, tak. Bude lepší. Já to asi doosvítím a končím. O, konec. Těžíme. A kam tady tu dám ještě asi na příští díl, tady tu jasný, že tady je fakt mrtě dobrá. Myslím, co jsem všechno už natěžil. 7 zlata, 1 3 čtvrtě staku redstoneu, 2,5 staku koulu, staka 6 železa, pak je tady jeskyně mrtě dobrá. Krátce začátky se to všechno bude hodit. Mám je to železo potom. No a stroje zatím, když budu mít diamanty. Vrátíme se, když myslím, že si tady někdy udělám provizorní základní. A tady ještě za to. Jo, tady je hodně zlata. Všechno.
Můžu tam už těžit ten kou, protože už nebude přímo na nálagovou těžit ještě obou třeba. Já nevím, co ale jestli vážím pomalu ukončím. Tady někde si zalezu zpátky do ty trhy, tam si asi udělám nějakou škvíru a spávám si tam trhu, věci do ní. A budu pokračovat v příštím díle. Tady to ještě se podíváme. Co to je další trhlina? Já už ani nevím, kde byla ta první, tam mám vlastně dáme nic. Dobře. To není povedná situace. Máme 4 minuty, tak to ještě nemusím ukončovat. Dobře, tady je nebezpečný. Čili to tady nebude. Dobře, ale torčky dochází, já jsem říkal, že dojde nám torčky. Není. Tady to vykopu. Kam je to vykopu? Teď to musel vykopat. To je to hodně nebezpečné. Já mám dozničku lávu. A to je dobrý. Chce mi být torčku, a to je světlo. A čekuju tou vodou než tou lávu. Možná vždycky je voda lepší než lávu. To je důležitý pravidlo. To je mrtě velký. Tak jo, poslední torčku. Zakopu se tady někde. Dělám si základnu provizorní druhu. Crafting table. Ano, tak to uděláme tady. Tak takhle. Ne, to má voda, ježišmarja. Hop, nic. Vidím, trošku napíkala nic malo se tady. Uhlí, železo, kopu základnu a najdu materiál. A kdyby hledal materiál, tak si kopu základnu v podstatě. Akorát nám to vyjde, že máme na 28 minutách, nebo už jsme spíš, lépe řečeno. Dobře, já si udělám ještě torčí, ale tady dělá osvětlení jednu. 16 mě stačí dvě lety. Vypadal jsem sem. Viděl. Kompáč je taky dojde, čili to si muset udělat. Emerald! Nevytěžil jsem už jeden, nevytěžil, ale si dal, že jsem už spadl z hlavy. Teď spadl z hlavy. No tak tohle je hodně dobře, jak to jsem v těch horách už. No já jsem v podstatě v horách celou dobu, ale na Emerald jsem ještě jenom asi. Tak já tohle zakopu, jsem jenom to, čak se tady však potom nic nespawnuje, až budu hrát na obtížnost. Tak, zakopat. Kde si to uděláš? Hop, to je vůbec stačí pomalu korekt. Hop, si uklidíme věci. Tohle hlavně. To je cený. Ještě jako malý chyb. Takový malý, ale to není zase tak důležitý. Nech to by to našel. Tak jo. Dobře, nebude moc dobrý. Tak lidi, já to asi pro dnešek ukončím, máme, kolik máme?
Zvykne telefon, ach jo. Ne, dobrý, vypnu. A za chvilku vypne. Dobře, takže máme 30 minut lidi, jak já to pro dnešek ukončím a zatím a příští díl ještě ta budu pokračovat tady dole v trhlině a uvidíme, jak to tady bude ještě dlouho probíhat, ale podle to bude nechám ještě na jeden díl, když tady pak ještě něco bude, tak to už ho dělám za kamerou, ale to se předbíhám, tak jo. Takže zatím čau, já teďka jdu natáčet to, nervuju se. Tak jo, takže zatím ahoj.